Barcelo Imperial Rare Blend Porto Cask. S touhle lahví už u nás v baru Casa Havana v Praze nějakou tu dobu pracuju a tak vám o ní můžu povědět víc. Nejdříve o výrobci. Barcelo je tradičním výrobcem Dominikánské republiky. Vyrábí rum z melasy i z čerstvé třtinové šťávy. Destilace probíhá na velmi efektivních kontinuálních destilačních zařízeních. Standardně Barcelo Imperial zraje 6 až 10 let v sudech z bílého amerického dubu. My tady ale máme edici Rare Blends, která přináší na trh celkem 3 lahve. Kromě této Porto Cask ještě se můžete setkat s Maple Cask anebo Mizunara Cask. My se ale podíváme na tuto krásně rudou červenou lahev, jasně připomínající, co od ní můžete očekávat. Tenhle rum ještě tady dozrává 12 měsíců v sudech po portském víně, konkrétně je to tóny od značky Oporto. A pojďme se na to podívat. Už jenom barva naznačuje, že prostě to portské víno se nám tam bude jasně prokládat, jak ve vůni, to už jsem si teď vyzkoušel a také v chuti. Ano, první, co vás krásně trefí do nosu, je aroma fortifikovaného portského vína. Rumy Barcelo běžně nebývají doslazovány nebo nějak markantně. Tento rum je ale výjimka. Zde je cukr jasně cítit. Na druhou stranu to krásně podporuje chuť právě portského vína, který rum dostává od sudů, v kterých 12 měsíců dozrával, jak jsme si už řekli. Tenhle rum je velmi ovocný, tam to víno, prostě toho se nemůžete zbavit, ale současně i karamel. Med trošku až do hořka, až hořká čokoláda na závěr. Za mě bude fungovat pro ty z vás, kteří máte rádi spíš mainstreamovější doslazované rumy a chtěli byste vyzkoušet něco trošku neúplně běžného. Tenhle rum je velmi přívětivý, nenáročný, velmi snadno pitelný, bych si dovolil říct. Na zdraví!